zastopený holky. Bude to na internetu, nevyplazujte ten jazyk. Dobré odpoledne, vážení přátelé. Tak, Franta se modlil, zahnal mraky, tak máme tady první kategorii příprav pro holky, 370 metrů, to znamená jeden okrok, 8 startujících, jsou to ročníky 2006-2007. Kateřina Foukalová 34, Daniela Hamalová 85, Barbora Vránková 121, Eva Chudíková 135, Zuzana Přívradská 139, Julie Migotová 238, Alena Foltinová 240, Karolina Štajnířová 245, Sůra Gorbatěnková 267, Eva Hajná 276, Sofia Gorbatěnková 283, Natálie Mráková 274, Julie Matějíčková 290, Emma Bělovková 295, Simona Leciánová 300, Eliška Krávová 348, Izabela Křížová 375 a Kateřina Vráková 383. Ta nám chybí, je tady nespadnout, startujeme na výstřel. Tak a jelikož se drží body, nebo jestli každá místní je jeden bod lepší, tak snad nikdo nestavil. Tak všechny se žít na stupních, tak uvidíme, jak němu ty vyšel. Tak už se to žene, jestli je včera blondýnka, tak je to Emma Hajná, ano, Emma Hajná z Kyjeva. Tentokrát v modrém tričku, tak Emma Hajná vyhraje, 121 je Vránková, Barbora Zelenína a Gorbatěnková, která jestli je Sofia Gorbatěnková bude třetí, čtvrtá bude Hamalová, pátá 290, to je Matějíčková, tady je druhá Gorbatěnková Simona. Pojďme holky, každé místo je jeden bod navíc. 295 Bělohovková má, 240 Feltínová, z Rudé Vrtky 348 Gráfová Eliška. Ještě na trati máme 284 Mráková, Natálie Bognán, tak Natálka pojď. Ještě tak Natálka Mráková. Mráková je taky už 17, vystartovala 17. Zaběhla samozřejmě za cílem všichni startující dostanou jako úplníka. Čífleně potom dali, jo? Já tam máš, nebo mám tu světka. Který? Počkej, to asi. Teď Brohací, 500 startujících bylo, z toho bylo přes 300 km. Si neuvěříte. To prostě ty děcka malkovětí. Pozor tady, pozor, auto jede. Já jsem to udělal bez mikrofonu.
Syně, furt budeš fotit v takových situacích. Že potom všichni klikají na internet, jenom aby mě viděli. No jo, protože to je právě na tento zajímavé, když se fotí, a i to zákulisí. Jak fotíš jenom závodníků, je to k ničemu. Přesně tak. Jo, to chce prostě mezi diváky. Ano. Prostě potom je to atraktivní. Že ty děcka to je furt přes kopírák. Ano. Já říkám, vždycky musí být to zákulisí, co se tam dělo vedle, jo. Vtipky a tak. Franto, co, můžem? Můžem. Ty bláv, to dělám. Číslo 276, Emma Hajna. Vyskoč, Kyjov! Já jdou fotit. Málo kdo třeba takto, že třeba jak vaša malá takto, že Tak, kdo nás startuje? Filip Baněk s velké má 16, Adam Přískak, Bzenec 27, Štěpán Janoška Veselý nad Brovou 54, Adam Kalíš, atletický klub Kyjov 172. Tam nahoru, jo, ale nebudu Malá Trubka 242. Jakub Jurena, Rudá Vrchta 256. Matěj Mišík, Velká nad Veličkou 390. A Marek Minařík, Malá Vrchta 390. Startujeme na místře. Závodník z Kyjova Adam Kalíš, startovní číslo 172, tak ten vede, Adam Kalíš první, druhý je Marek Minařík z Malé Vrbky, Marek Minařík, a třetí je Štěpán Janoška z Velké nad Veličkou, čtvrtý Adam Přísta z Bzence, pátý ze 16 Filip Baněk z Velké nad Veličkou, tak ještě to máme někde dva závodníky. Tak 242 je Vít Srublan z Malé Vrbky. Víte, předpokládá, že bude zima, tak se navlékl. Tady 256 Jakub Jurena z Rudé Vrbky. Tak Jakube, bude tam fruta, nějaká patránka, no, dnes máš. Tak počkáme na oficiální pozorníky. Blahopřeji. Tak se tebou bude Ruky nečekal, když jste Tak, budeme vyhlašovat. Kyjov!
Snímaj se sa. Já jsem kurva neustál. Běžíte klasický, tam platí rozečinu, přeběhnete na pravou stranu, dole, tady přes most, opět nahoru a tak do cíle. Tak jdeme na to, startujeme na místě, než doběhnete, já přečtu startovní listinu. Tak. Šestku má Monika Plášková z Kýžová, Tereska Havlová z Malé 138, Alice Papeřová z Kůžova 320, Barbara Branková z Hodonína 390, Anuška Jižová z Zákanová 330 a Tereska Slavová. Stoupni si tam, aby tam neběželi náhodou. Tak já se podívám, všechno, že na hlavním městě jedna závodnice už tady nebudeme dělat. Tady se podížíte. Tak hlavně prosím vás, motivujte si, jak budete tady neskočit tady v té stranostech v tom potoku. Sice neteče nějak z vody, ale tady nedošlo dorazu, tak tady nám někdo získal evropský nástroj. Když se máte, uvidíme, jak tam se to mění, je to skočíte rosnička, které zahaněné, znovu mrtvý, druhé místo Anuška Jižová, vedení třetí místo 395, Tereska Slavová a Kyjev, tak Barbara Branková, tam ze 6. Monika Plášková z Kůžova a 320, Alice Papeřová z Kůžova. Vážení přátelé, ale ta nejdelší, ta Barbara Branková, teďka je na třetím místě, to už třetí běžela za první závod na 370 metrů a tady mezi těma staršíma už se propracuje. Tak a už se finišuje, už to jde všechno do cíle. Tak jdeme na to, stále vede Tereza Havalová. Druhé místo 330, to je Anuška Jižová a třetí tam maličká Barborka Vránková z Hodonína. No dívejte se na to, druhý závod během 15 minut. Čtvrté místo Tereza Svobodová AK Kyjev. Tak to byl opravdu podání malé Barborky Vránkové z Hodonína. Fantastický výkon. A my se podíváme, kde máme ty zbývající dvě. Tak tady nám běží, jestli se nemýlím, to byla 6, Monika Plášková z Kůžova. Tak Moniko, pojď, ještě kousek, zkus to na tu stranu, tady jsme já, to je moje území, rozhodčí jsou tam. A ještě tam máme na trati
jestli se nemýlím, 320, ano, Alice Prachařová z Kužova. No, velice zkusno taky tam, na tu stranu do koridoru a máme všechno v chvíli. Tak jak je vidět, snad se nám vyčasí, že tady prožijeme perfektní odpoledne. Více jsem rozumí pravidelně, to znamená 10 ročník, 50 tak víme, že to je všichni rok, jsou tady nějaký Tereska, nástupně. Jsou pustené hodiny, tak říkejte, konci to predve. Blahopřejem. Tak vydržte ještě chvíli. Jeffrey jde hokej, jde von. Ne, hlavně rozhodčí. Filipe, prohráme to. Nebudeme tady chvíličku, půjdeme rovnou. Protože a hlední. Tak, do nás startujeme, čížáci 740 metrů. Vanta Halas, tak to je to zdraví. Sebi sundej si, to bude ti horko. 55 orolišku. Takže kluci. Na povel. Na čížáci, Aleš Řezáčáka, Kyjov má 287. Mikuláš Křešťáka, Kyjov 312. Dominik Vajko, Hrubá Vrbka 376. Vít Hroza, Malá Vrbka 390. Startovat všechny kategorie, jak mužské, tak ženské. Tak ano, hlavní rozhodčí dneska. Ta silnice musí být tak dobrá, protože Tonda k tomu běhá. Co jsme neviděli aspoň rok. Protože před rokem rozhodčí absolvovali štafetu 4x300 metrů. Dopadlo to fantasticky, obsadili jsme poslední místo, protože bohužel Kůžmen byl hlavní rozhodčí. Nejprve musel udělat výsledkové listy, až měl všechny štafety v cíli, doprováděl se Hudák na svůj hlasek, tak bylo napředu jasné, že skončíme poslední. Ne, že bychom skončili lepší, aby bylo jasné, ale v každém případě jsme to zvládli, nikdo nemůže, přežili jsme to. Je fakt ten, že hlavní rozhodčí po 20 cigaretách si hned v cíli musel zakrávit po 21. nebo neměl kyslíkovou. Takže teď máte Pabuží sem B, tady přeběhnou na druhou stranu a absolvují druhé kolo. Běží ročníky 2004, 2005 a tady vidíte s obrovským náskokem už v prvním kole. Alešku, úžasný. Třetí skvělé Alba Kiev, druhé místo Řezáč, taky skvělé a třetí místo Dominik Bajko, čtvrtý nám běží Filip Balečka z Hrubé Vrbky, ještě máme někde dva, tady. Tak, tu už běží na kyslíkový dvouš, tady wow, Luci super, včera.
zůstávají stát, protože máme cítky budoucíkem. Tak, ještě jedno. Lenže z manévrky vítěz. Hlavně je vydržet. Vydržet. Večer si dáš. Vojtěchu, výborně, dáš to, běž. No a tady zatleskáme to momentálně postižitelný Vojtíkovi Hrasovi z Liškova, který tady s tím zdravíme, představa si to rozdáme. Vojtě ještě jedno kolo. Statku to zvládnete. Vojtík chodí pravidelně jak každý týden na závody a tady s tím zdravíme, představa si to probíhá. Ale my už budeme tady tleskat vítězí, protože už tady máme prvního Mikuláš Křečák si běží po 50 Mikuláše, tam. Nedělejte na mě, ale na rozočí. Mikuláš Křečák první, Aleš Zezáč druhý, Aleš 49. No, tak tady se zadařila i kamera teďka. Jako třetí nám dobíráme 395 a Kolečka, Kolečka z Hradé Hrdky, za ním 376 Dominik Berko, Hradá Hrdka. Tak, Vítěz Hrůza si hlídá to páté místo. Tak takhle Vítěz Hrůza zvládne taky se těch 740 metrů a Vojtík Halas za ním, tak Vojtíku pojď. Vojta Halas, tady ten mentálně prostý na to běžec. Dobíhá, vidíte to, minimální ztrátu za tím předposledním, takže blahopřeji na to, je to výborné. Marcel, náš. Blahopřeji. Chlape, blahopřeji, hezký. Miky, pojď. Dovolením. Kyjov! Kyjov! Ruky si podajte. Svíčka. Takže přibyla 173, Simonka Gorbatinková, junior Herič. To je Alešek Vajta, ten nikdo nebyl. Ani ten příjezdník, ani ten hodně rozjetá. Vypají vůbec si zatrhl. A co? Tam budeš ještě závodit. 940. Jeden velký a jeden malý. Musíte prodloužit nějaké ty metry sem dole a běžíte tady potom už jenom ten malý okruh. Celkově 920 metrů. Je to jenom na vás, jak to zvládnete. Pořadatelé, zastavte tamto. Takže hlavně rozhodčí. A pokyn a jedeme na to. 5 startujících přijeli. Jo, přestaň tady balit děvčata. A vidíte ten růstový rozdíl, kde se nám to
kategorii tedy těch mladších žádné zároveň, které můžeme kilometry, zvládají to úplně pohodě, jsou to vytrvalické typy. Spíš je pro mě trest běžet 400 metrů. Tak vidíme, že ty mladíci jsou tam na té straně odnesou mladíce a že to jsem nevěděl, protože jsme tady tu borisku zažil na 2 hodiny. Míšo, ještě to v Raňu vyleje. Kategorie zasychá, aby to nějak neodradilo rodičání dětí. To vedle madlenky zabenou. Závodníci si víceméně chválí, když je prší, ne, že nesí stěžovali. Co na to máme říkat, mělo začít, když 17. poukáž metrem. Je to neuvěřitelné, celá petice stále relativně dohromady a teďka to štěkání. Samozřejmě to občanka sní. Školní dráze a byl to tak nádherný závod. Je to opravdu si myslím, že Hlavínková tady uspěje. A to, že tady sedmička je Hlavínková, tak a teď to bude Solová druhé místo veliký. Hlavínková první a Kupčíková druhá a Hrajnová Simona, tak to bude až třetí. Hrajnová třetí, malička, Simona Gorbatínková čtvrtá a jako pátá nám proběhne cílem Tereska Šránková Stasová. Tak, tedy měli jste těžké, protože doopravdy toto už jsou kategorie, ty holky jsou hodně trénované a velmi zajímavé pořád závody vyprávěn, znamená, a přidávat celý kategorie starší žákyně na 20 metrů. První místo, startovní číslo 7, Natália Hlavínková, na Kapických kolejích. Natálko, na bednu pojď. Pojď. A třetí místo 59, Hranová Ešklajerovica. To jsou tři nejlepší kategorie. Další žáky na 920 metrů. Tak máme 3 startující, Jan Feynman, velká nad veličkou na 112, tady Většinské akademie hodou 485 a Filip Černák, velká nad veličkou 236. Tak. Jedená elektrika, starší žáků. Když je nějaké mliáku, tak bychom to přerušili samozřejmě. Pojďme. Tak nepřecházejte, budeme startovat na výstřel.
Startovní číslo 185 a Junior Horič. Tak, tady nebude stranu první pozor, pojď se tam poblížit, běžte bokem, úplně na druhou stranu, na druhou. No, dobrý, už tam zostaňte. Tak. 112 Jan Fajnka nad Veličkou a 236 je Filip Černý nad Veličkou. Tak, oni se tady ten rožek, tady vás zhodili do potoka. Jak se stále. Tak, volovat, gotová. Já nevím, chodila Franka Hruška v tom teste, ale v každém případě se to vydaří. Daniel Riačický a Daniel Horič na kategorii starší žáci. Necelý kilometr. Tady je přihlásil tady. Je to 9,20 metrů. Druhé místo Jan Fajnka za paní Veličkou startovní číslo 112. A jako třetí nám doběhne za chvíličku Filip Černák s Velkou Veličkou. Tak tady pozor, na cíle vybírá třetí Filip Černák, Velká Veličkou. Časový program se samozřejmě upraví potom. No prostě hlavní závod od startu je trochu později. Ještě, že jsme to přerušili zavčasu, že jste měli možnost se schovat. Ty, co sem jezdíte pravidelně, 10. ročník, po 10. tady prší. Vidíte, furt si stěžují v televizi, že je sucho, no a my tady vždycky zmokneme. Tak. Já jsem si tady ale u třetí kategorie stěžoval, že se tady nedalo stát na této straně, jak tady valila voda, no a dívejte se, jak tady pěkně tím pěklo. Takže já si myslím, že do 5 minut, do 10 maximálně se to tady vyjasní a pak odstartujeme ten závod na 200 metrů, no a pomaličky pak půjdeme. V každém případě počkáme, až se to přežene, protože nebudeme tady, když žmí a blízká se děcka stavět na start, to je volovina. Prostě se přizpůsobíme tomu. Já tady zdívám pořadatele, že nechali popršet, protože tady mají ty archivní trička za všeckých 10 ročníků a už je měli špinavé, nevyprané, tak to pověsili, aby se jim to opralo samo. V každém případě dneska 10. ročník a zároveň aj 10. závod Moravskoslovenského běžeckého poháru z celkových 37 závodů. Příští týden se stěhujeme v sobotu na Slovensko a to znamená, že prakticky na Slovensku na ten nejdelší závod, co se týká vzdálenosti od Hodonína, jedeme až za Malacky do Plaveckého čtvrtka, kde se běží závod v nádherném prostředí v lese, písečná trať
Všechny dětské kategorie tam běží na fotbalovém hřišti, na trávníku okruhy. Takže příští sobotu dopoledne se přesuneme na Slovensko, aby jsme pak další týden, ale až v neděli, opět byli na Horňácku a tentokrát v Javorníku. Takže za 14 dní v Javorníku v neděli dopoledne tradiční běh Filipovským údolím. Začínáme tam v 9 hodin dopoledne, všechny dětské kategorie tak jak tady. Start hlavního závodu na 10 km je v 11 hodin, ženy a veteráni na 70 roků běží pouze 5 kilometrů. Takže takový je program v květnu. Já si myslím, že to počasí nás tady sice trošku trestá tím deštěm, ale vážení přátelé, vzpomeňte si na úterý. V úterý jsme byli v zimních bundách, čepicách, ráno mínus, takže já si myslím, že tak špatně není. Já doufám, že nám neodjíždějí rodiče s dětmi, co mají startovat teprve. V každém případě opravdu tady na té straně, z které to přišlo, už je úplně jasno, z toho už by nemělo pršet, tak já věřím tomu, že fakt do 5 minut už ten déšť pomine a budeme startovat dětské kategorie. Hlavnímu závodu tomu to bude jedno, jestli prší nebo neprší, protože, jak jsem říkal, běžci víceméně rádi běhají v dešti, než v nějakém tropickém počasí. Nevím tady, proč se fotí z auta a nejde se do terénu. V každém případě tady jsou zajímavé fotky vyvíjely z toho stanu rozhodčích, kde je nacpané všechno, co nestíle utéct dál. Jinak na Horňácku samozřejmě kromě Filipova za 14 dní se pak ještě o prázdninách první sobotu srpnovou setkáme ve Velké nad Veličkou, kde v rámci Horňácké 25 proběhnou všechny závody dětské. No a čtvrtým horňáckým závodem potom bude Lipovská 10, ta se běží, jestli se nemýlím, první sobotu v září. Tak vypadá to nadějně, že už to ustupuje. Za chviličku si myslím, že budeme moc pokračovat v programu. Budeme čekat samozřejmě ještě chviličku, aby děcka zbytečně nemokly. Mariana Burďáková, Hronin 357, Sára Zichová, Slavičín 380 a Barbara Galečková, Hrubá Vrpka 398. Tak holky, 100 metrů nahoru, otočka, 100 metrů dole. Já nevím. Tam nikdo není. Já se dívám. Počkej. Počkej, tak chybí Pavel. Takže chybí nám na otočce někdo, kdo máme hlavního rozhodčího. Nebyli jste ve straně. Musím Tonda. Tonda šepřejel, Tonda tam mohl stát. Ale jiný je to. No. Tak, nemáme nikoho na otočce. Pavel to kontrolovat, jestli kuchař dobře dělá guláš. Teď se podíváme, Pavle, jak teda začal s tréninkem běžeckým. Tak. Kolem toho pána jsou tam. Holky, oběhnete toho pána, tady se to utýká a běží pod dolů. Tak, 100 metrů nahoru, 100 metrů dolů. Máte to široké, nemusíte se tlačit na sebe a ty ruky tam dávat.
To všechno zvládnete. Pozor, nechoďte přes silnici. Tak budeme startovat a startuje se na píšťalku, ale až na zvuk, ne na to, jak jsem na chvilku škraně. Protože vy už jste tak chytré, že čím začne, jdeme startovat. Tak, Franto, zastav zpět ty auta. Franto, ať tam nejezdí auta. Tak to jsem sám řekl, že to je takže já to teďka rozjedem. Tak a už se to řítí do cíle. 50 tak dobrý, je to výborné, 357 Vodnáka, Jana 192, Konková Michaela, Chodňáčky, tak jsme to zvládli, Sezeme úvolí, že z toho Nemáš Tereska to nesundá, musíš se to chytit. Pavel mi to dokončí, víš? Blahopřeji k vítězství. Ne, to nejdu kluky. Přijde teda. Pojď na bednu, pojď. Kluci, otočka a zpátky důle. Nikdo nespadne, nikdo nikoho nebude držet. Tak budeme startovat. A nepřekázejte, teď to bude větr. Tak, kluci, a teď nemáte. Kluci zaplnili celou silnici. Tak, kluci zaplnili celou silnici. To vidíme. Takový osmička Zelenina je favorit. Tak, 47 Rajsíka Sebastián. Letavý Rajsíka 394. Podal Čambal Robin a Letavý. Opět. Velice vyrovnaný závod a mohli vyhrát kdekoliv. Ty děcka jsou tak vyrovnaný. A oni, je to všichni roční, Tak blahopřeji. Dejte mu číslo, dovedzte něho. Ano. Pojď sem, Ondro, já ti ho dám dole, pojď sem. Nevadí, super, paráda. Ježiš, to bylo co?
Sebastiane, pojď na bednu, pojď. Nech si to, ať je vidět to tričko, nech si to. Tak na bednu. No běž na druhé místo. Au, Kyjov! Hrubá vrubka 129 a na Skopá Slavičín číslo 159. Já vás poprosil, nechoďte mě k tomu repráku, přerušujete mě signál. Alžběta Krůtová z Kyjova 292, Eliška Šrámková, Tasov 337, Julie Rýparová, AK Hodonín 349, Tereza Podaná, AK Hodonín 359, Rozálie Koričánská, Kozovítky 381, Juliana Volárová z Lubine 387 a Simonka Petruchová, Malá Vrbka, má číslo 388. Takže běží se přímo z vrchu do cíle, opět startujeme na píšťalku, nestartujeme na pistol, protože většinou holky se bojí, zaspávají si uši, že musí se opakovat start. Tak snad už nám to vyjde na ty dětské kategorie, že už pršet nebude a všechno proběhne v pohodě. Je vidět, že bublifuky tady jdou na odbyt, protože děcka fukají jak vodušu. Tak za chvíľku budeme startovat, nachystajte si dlaně, no Staňa těžka doběhne těch 100 metrů tady do cíle. 12 startujících, pokud se někdo nepřipsal. 11, tak někdo nám tam chybí na startu, ale to nevadí. My se tady nachystáme v cíli, Peťa Věrungalík to bojí až za cíle. Tak pozor, nepřecházejte, startovat, všechno teď poletí z vrchu důle, doufám, že nebudou pády a už to jede. Už to jede, tak dívejte se na to. Tak Rýparová z Hodonína 349, druhé místo 388 a 26. Tak 26 a ještě kdo si 26, já mám 76, tak to si zvolí, kdo je ta 26, co jsem dobře viděl. Tak dobře špatně se zvolil, jako 76, Lepší než minule. Takže jo. Když se připrav, se začne učit. Tam bude má přístav dělané. Zbytečně připravila o pár je na druhé straně, ale já jsem
Ať jde na bednu. Už uhlásili, ať jde na bednu. Pojď už. Na třetí. Dívej, Simonka. Je, výborně, ahoj. Krásně si mi. Výborně. Je, kdo má medaili. Dívej. Taky tam budeš stát? Dívej se, Simonka. Krásně. Dejte se, fandit budeme. A je odstartováno. Je odstartováno, už se to žene z vrchu. 10, jo? Dobré, ten ti utekl, ale jsem ti říkal, že máš dávat pozor na tu vodu, měl jsem s ním tam nacpat. Jo? Já si jdu pro foťák a jdu se končíte, jo? Oni byli stejně, třetí, čtvrtý, oni byli stejně. Co? Oni byli úplně stejně. Žádný si to. První místo, pojď na bednu, šup. První místo! Druhé místo! Adamička! Je tady to Adamička! No pojďme na stupně, no to nemusíte sundávat, čeho může vydat číslo. Heďo, Herko, neprsí mě to. To nebrzdí, kejpej se na tebe. To číslo si můžeš vzít až potom. Já ho potom nechci. To mě ne, ale pojď. Hlavně dávejte pozor, abyste nesrazili další děcka. Většina dětí chodí pravidelně, takže ta už je zkušená. Je zajímavé, že když tady ty mladé děcka jdou na start, tak brečí. Když už jdou po třetí, po čtvrté, tak matku bouchají po ruce, že nechcou, aby je držela. Protože už jsou to veliké závodnice. Tak uvidíme, jak to teď proběhne. V každém případě Barbara Moravcová má roka něco, jak se tak dívám. Kdybyste chtěli vidět tady tyto kategorie doopravdy na síním měřítku, tak dojďte do Zdurov, kde takhle, jak startujeme teď, tak startuje 50 holek a přes 50 kluků. A to je milá potom. To byste chtěli. Největší sranda na tom je, že tam jsou prostě reklamní překážky na bokách a jak babička křičí na vlouče, že je tam, tak děcka se zastaví, mávají na babičku, nějaké závodění je jich ukradené. Samozřejmě půlka dětí dobíhá z úsměvem a půlka brečí, protože nevyhrávali, i když každý vyhraje. Každý dostane v cíli nějakou pozornost, odpořadatelné. V každém případě, když koupíte Tatránku v obchodě, nikdy není tak dobrá, jak když se vyběhá na závěr.
Tak, jestli jsem říkal, že máme zkus 5 minut, tak teď už máme teda 10, protože startéři tam to mají čím dál 6 a skončili jsme 2010. Takže vidíte, že si nemám vzpomenout vůbec, když se děcko narodilo. Chvilku to trvá, když u každého toho děcka ty zapisovatelé přemýšlejí, než jim někdo řekne jméno a ročník narození, tak to chvilku trvá. Takže běží se opět přímo do cíle. Já se jenom zeptám, kolik jich máme, nic přepisovat nebudeme, Staň ani půjčí tu startovní listinu. Takže jdeme na to, budeme startovat. Tak tisknou mít straně, no já nevím. Já už jsem ho právě chytla. Pavle, máš si na druhé straně napsaný. Takže jdeme na to, už se ženou, ty maličcí, dívejte se na to, ty úplně malý. Huzarová Stella, 379 je. 379, já musím mluvnout. Zichová Laura. Tak pojď tady 140, ještě tady máte tu 17, tu nejmladší, Barbara Moravcová, roka něco, dívejte se. Tak Barbara Moravcová. No, maminka to žije, no, jak to má stíhat. No, po špičkách, to bude sprinterka. Po špičkách pěkně, no. Levá, pravá. No, měli by dali pajky na tronek. Na třetí místo, pojď si pro medailu, aby tady nahlas jste. On máš tady, na druhou stranu, na druhé straně. Sterilitání Hudečková, Tomáš Slovák Kuželov má 161, Damian Folky Hrubá Vrka 162, Hinec Stanka Brno 259, Štěpán Stehlík Štatanice 374 a doplní zbytek nevěd 5 lidí startovní listinu. Marcel, pojďme, máme snahu v Pavle nebát. Tak. Takže já jsem zkáčí za jeden den, to děcka na závodu. Tak, tady je to spočítal, Jelenu Hleřík je profesorem. Zvedněte na té pravé straně toho malého, ten už jde do cíle. Už to písně, teď už se nemůže ptát. Tady bylo 15 přihlašení, tady bych chtěl taky 25. Tak, hlavně, že si zazávodí, důležité je, že to všechno tady teď běhne cílem, nebudeme fandit a to by bylo, aby jsme se nedostali k hlavnímu závodu, borců se rozcvičují, jim je hej, už neprší. Jedem? Tak, budeme startovat. Tak, Sando, můžem? Staňo, můžem? Můžem. Tak, pozor. A bude na to poslední dětská kategorie. A je to tady farmář Mlatěl,
Tady máme ještě závěr, pozor, tady to nejmenší, dívejte se, 175, co je tempo na 175, kdo je ten Lončeviči? Pozor tady! Pozor! Hej! Bravo! Tak. Pozor! Pozor! Pozor, jo? Dobrý! Zdravím, pane Roučka. Zdravím, hlavní filmár. No, to je hlavní, ne? Jsem tě viděl fotit do počasí, doufám, že mi nezmokne. Já jsem si dal 2 trika, potom by to bylo těžké. No, my jsme zmokli ve 2 hodiny tady. Ano. A potom ve 4 jsme museli dělat přestávku 10 minut. Hodně pršelo. No, mám 2 trika, jak zmoknu, tak budou těžký. A i tak jsou těžký. A... Michal! A ty kolik děláš mají na tom? 79, Lukáš Vítězka. A třetí byla 51, to je... Tady je. Tak, Já říkám za Lubremikovi, že on nemá žádný problém, tak já nevím, jestli má... Dej na ně nechodí, to nevím. To bylo blbé, na co ten stadion je tam. Vrát na to, ne? Tak ano, to ano. A oni to mají tam.